jeli jsme tam slaňovat z Black Hawku prostě na baráky někde v horách prostě těch hledaných teroristů, no já jsem tam jednou byl a jsem jednou seděl na bortu toho Black Hawku prostě a skákal jsem na tu střechu a... To snůška adrenalinu, snůška vzrušení, prostě je to hučí ti v hlavě. Když jsem skončil v armádě, tak jako tam je ten zásadní problém, že seš 20 let v nějakém skleníku a pak jdeš do civilu a úplně jiný život. I love Afghanistan!